Vítám vás na přednášce o práci a možnosti živobytí v kryptoměnách. Nějak nám tady nefunguje redukce, nebo je to takový prostě nějaký pošahaný, takže prostě to bude aspoň takhle. Není to na full screen, ale to nevadí. A jsme tady z toho důvodu, abychom si řekli něco o práci a živobytí v kryptu, jak to třeba funguje, jak by to mohlo vypadat, jak jsem třeba začal já a co byste třeba mohli pro to udělat vy, aby se to u vás mohlo změnit. Jinak chtěl bych dát otázku do publika, kdo z vás tady je třeba na full-time ve Web3, nebo pracuje v kryptu, má full-time kryptopráci? OK, a částečnou třeba aspoň? OK, dobrož. Tak v tom případě to vezmeme pozvolna. Tak, pohybujeme se teda ve Web3 světě. Je potřeba si asi říct, co to je. Prostě ten, jak kdyby, pokud bychom se bavili, jak kdyby třeba jenom o Web3, teda pro mě znamená vlastně veškeré jak kdyby decentralizované aplikace a všechno spojené s kryptem. To znamená, že prostě je to nějaký přechod vlastně z statického světa do nějakého flexibilního a multifunkčního Web3. Znamená to víceméně to, že já pomocí svého zaprvé krypta a jinak svojí adresy a nějakého svého zařízení, ať už je to PC nebo telefon nebo něco, tak jsem schopný vlastně jenom tady z téhle mašiny dodat takovou práci, která je ohodnocena po celém světě a tím pádem mě to dává možnosti prostě si vybírat práci, kterou chci, popřípadě doručovat to, kam chci, jak tady byl třeba předtím DC Builder, který taky dělá vlastně na remote, to znamená, že veškerý a většinou ty práce, co se týče webu trojky, tak jsou na remote. Není to prostě office, není to in-person práce, občas se jede třeba na nějaký jakoby s týmem, třeba prostě jenom na nějaký networking, ale většinou se to všechno, tady tohle jede remote, to znamená prostě od komplu, odkudkoliv. Takže to bych tak nějak vzal jako Web3, potom tam na to budu mít ještě infografiku, abychom si to mohli tak nějak trošku, aspoň trošku líp uchopit ten pojem. Je to nový pojem, ale někteří říkají, že je to blbost a pro mě je to prostě úplně kdyby přirozený jakoby posun z Web 1 do Web 2 do Web 3 a samozřejmě tady tohle je všechno spojené prostě s decentralizovanými aplikacemi a prostě s alternativníma blockchainama a se všema věcma, které vznikají tady v tomhle kdyby emerzivním světě. No. Tak, vyznačuje se to, jak jsem říkal, přihlášování adresou, například Ethereum Name Service, je to moje adresa, kterou můžu použít všude, každý mi na něj může poslat nějaký krypto, můžu na ní držet NFTčka, můžu pomocí ní mít nějakou svoji identitu. Samozřejmě tady těchto servisů existuje víc, ale je to jedna z důležitějších věcí vlastně tady v tomhle světě. OK, ukážu, že se mi to vyplo, sorry. Jo, vidím, že tady máme trošku problémy s technikou, OK. Tak, jedná se o přihlašování teda adresou, jak jsem říkal, je to víceméně anonymní kultura, jo? To znamená, že je to to, že prostě interaktuju ve Web3 prostě s lidma, kteří mají svoje přezdívky, mají tam svoje nějaký PFPčko, jakoby profilový obrázek a víceméně vlastně vůbec nevím, kdo to je, ale mám tady napsaný, že vztahy ve Web3 jsou mnohdy lepší, jak se sousedem naproti. Je to prostě proto, že jak kdyby ti lidi, pokud se objevím na nějakém Discordu nebo v nějaké komunitě, kde ti lidi prostě se pohybují, tak já prostě s nima sdílím nějaký společný vibe, nějaký společný přemýšlení, tím pádem prostě je pro mě mnohem jednodušší s nima navázat mnohem přátelštější vztah, než například právě s kýmkoliv, jak kdyby v reálném světě. Mám tady napsaný learn to earn. Learn to earn je vlastně velice důležitý pojem v tomhle světě, protože mnohdy jsou vlastně lidi, nebo přicházejí do Web3 světa lidi, kteří se učí, kteří teprve začínají s něčím, ale vždycky jde o to, jestli ten daný člověk vlastně chce se učit, jestli chce se naučit ty nové věci a jestli má pro toto zapálení. To znamená, že pokud já vidím, že mi něco nejde, nebo se pohybuju v nějakým novým odvětví, který je pro mě nový a musím se naučit hodně věcí, tak tím, že já se učím v tom odvětví, tak za to dostávám zaplaceno, ale zároveň přitom dodávám tu práci. To znamená, že je to vlastně úplně jiný model, který se furt mění. Jakoby není to, že se něco naučím
a to prodávám nebo prodávám potom sebe dalších 20 let. Prostě za tu dobu, co se člověk pohybuje v kryptoměnách a pohybuje se, dejme tomu, v nějakým, dejme tomu, svým pracovním odvětvím, tak je schopný se posunout, já nevím, od nějakého, řeknu bych třeba komunitního manažera, tak je schopný se posunout na junior developera, nebo se je schopný posunout do business a developmentu, nebo je schopný dělat marketing. Jo, prostě ten někdyby, ta cesta se tvoří tomu člověku prostě automaticky podle toho, jakou má preferenci, ale nikdy to není, že se naučím jeden stabilní model a ten furt opakuju dokola. To prostě takhle absolutně neexistuje. Tak, tady máme ještě menší infografiku, co by se dalo brát jako web trojka, web jednička, je tady prostě nějaký statický web, na který chodím si něco číst. Web dvojka je už, dejme tomu, web, který používám na denní bázi k nějaké interakci. A web trojka je prostě minimálně tím, že je vlastně kryptoměnová, že, vlastně že tam nám pomáhá ta kryptografie, tak jsme vlastně schopni do jisté míry používat protokoly, které jsou mnohem jak kdyby pro nás příznivější a příznivější pro naše jméno, pro naše používání. Jo, samozřejmě to, co to bude, to, ten velký otazník, to samozřejmě nikdo neví, ale obecně web 3 je něco, co tady je a co tady bude, ať už se vám to líbí nebo ne. Tak, jak začít? Jak začít vlastně v tom web 3? To je prostě otázka, kterou jsem si kladl taky, když jsem před pár rokama slyšel o Bitcoinu, tak jsem si říkal, že jo, OK, tak prostě je to BTC a občas to jde nahoru, občas to jde dolů a říká, co z toho, že? Prostě kdyby žádnou reálnou hodnotu mi to nepřidává, prostě jakože to, že si někde budu stakovat svoje coiny, opravdu není, jak kdyby to ten potenciál, který ta kryptografie a který to krypto obecně prostě může jak kdyby přinést, jo? To znamená, že jsem velice rychle věděl, že se budu muset naučit vlastně i o jiných vlastně chainech a o té kultuře, jak to funguje vlastně jinde, protože kdybych byl jak kdyby fokusovaný víceméně jenom na BTC, tak samozřejmě jsou tam nějaký směry, kterýma se dá vydat, ale upřímně jich není zdaleka tolik, jak obecně ve Web3 a v nějakých decentralizovaných nebo v nějakých aplikacích, co se týče vlastně krypta a dalších jak kdyby rozvinutí. Jo? To znamená, že pokud bychom se podívali na nějaké obory, které jsou tady díky kryptoměnám, bych tady mohl vyjmenovat 15 oborů, v kterým si každý najde minimálně aspoň trošku to, co ho baví. Tak, učit se, zkoušet, chybovat a tak pořád dokola je prostě absolutní meka ve Web3. Jo? To znamená, že já něco zkouším, něco si vyzkouším, nějaký protokol a udělám někde chybu a tím se to naučím. Jo? To znamená, že místo toho, abych se někde, já nevím, bifloval, bych prostě někde nějakou prezentaci, nebo bych si prostě někde četl knížku o tom, jak to funguje, tak místo toho radši půjdu prostě do toho světa a budu zkoušet ty protokoly a tím získávám ty zkušenosti, které následně jsem schopný prodat. Tady jde o to nasbírat co největší množství, naakumulovat co největší množství zkušeností, co nejvíc věcí si vyzkoušet, abych měl rozhled do všech těch oborů a nedej bože, že mě nějaký začne bavit a začnu se tam prostě nějakým způsobem interaktovat. Koukám, že máme asi 10 minut do konce přednášky, ale doufám, že to stihnu, že tak to možná trochu protáhneme, protože po mně už nic není. Každopádně připojit se do komunity, to je podle mě úplně absolutní jedna z nejdůležitějších věcí, co vlastně já můžu udělat. Jo? To znamená, že pokud mám nějaký obor, už jsem si vybral obor, například DeFi, NFTs, Metaverse, Marketing, Development, prostě co mě baví, k čemu mám blízko, tak podle mě to připojení se do komunity je úplně to nejdůležitější, protože tam já vlastně získávám veškerý tu zpětnou vazbu na věci, co dělám. Jo? To znamená, že můžu interaktovat s těma lidma, kteří jsou v té komunitě, získávat od nich zpětnou vazbu, nedej bože s nima třeba vymyslet nějaký projekt, který může být úspěšný, anebo třeba se tam jenom někdo může zmínit o tom, že tam hledají nějakou práci, která mě třeba znova třeba zajímá. Jo, jakoby těch prací je opravdu hodně, samozřejmě pokud se bavíme o vývoji, tak vývojářů se hledá všude moc, ale kvůli tomu tady pravděpodobně nejste. Vy, pokud jste noví tady do tohohle, tak je pravděpodobně potřeba se dívat spíš po takových sociálnějších prácích, komunitnějších pracích, to znamená, že někde se jak kdyby sdružovat například v té komunitě a tam se snažit jak kdyby vyvíjet, to znamená, že existuje tady případ jedné dívčiny, která vlastně byla v jednom metaverzovém Discordu, strašně se jí ten projekt líbil, prostě mají nějaký svůj svět emerzivní, to znamená, že se tam dá někde pohybovat, prostě něco a byla tam hodně aktivní, hodně pomáhala, oh, lol. OK, sorry.
hodně pomáhala a vlastně nakonec se stalo z toho to, že vlastně oni si vlastně z té komunity všimli si, kdo to je a na základě toho ju vlastně vybrali do toho, aby s nima pracovala a podílela se na tom projektu, to znamená, že vlastně získávala potom už normálně kdyby finanční ohodnocení. A to jenom kvůli tomu, že v té komunitě byla aktivní a že prostě odpovídala lidem na dotazy, pomáhala jim se jejich problematikou a tak dále. Jo, takže tak, vybrat si obor, jak jsem říkal, v něm se snažit rozvíjet, to znamená, jako samozřejmě jsme v kryptu, těch oborů je tady strašně moc, jejich tuna opravdu je těžký si vybrat pět oborů a rozumět všem, už jenom samotný DeFi je prostě obrovsky náročný, pochopit všechny ty mechaniky, které se dějou vlastně na pozadí, tak je vlastně velice důležitý, ale pokud já chci dělat v nějakém projektu, který se zajímá o DeFi, tak já musím samozřejmě DeFi rozumět, to stejný je NFTčka. Nebo cokoliv jiného, že jo. Tak, co dál? V případě, že už máme teda nějaké zkušenosti, už jsme se nějakým způsobem rozkoukali v tom světě, už máme pravděpodobně svoji metamaskovou adresu, pravděpodobně už jsme udělali pár transakcí, naučili jsme se nějaké základní věci, jak interaktovat s protokolama, co vlastně dělám v té peněžence, proč to tam dělám, jak to tam funguje, tak můžu vlastně si začít takzvanou tvořit svoji digitální identitu. Tohle je prostě absolutně nejdůležitější věc, protože pokud bude se někdo chtít připojit třeba k nám do projektu a bude chtít dělat ambasadora, tak první věc, na kterou já se ptám, tak je pošli mi tvůj Twitter. Jo, mě prostě zajímá, co ten člověk dělá na Twitteru, co tam tweetuje, jak se tam chová, jakým způsobem se zajímá o ten daný projekt, a to si myslím, že je velice klíčový, to znamená, je to součást té mojí digitální identity, to znamená, že já vím, koho ten člověk sleduje, vím, jaký má názory, můžu se podívat na jeho aktivitu a je to část toho člověka, která mi o něm řekne víc, rozhodně mi to o něm řekne víc, než nějaký CVčko. Mě CVčko absolutně nezajímá a pravděpodobně ve Web3 světě už vůbec takže online networking, to je ten první bod, teda ten je velice důležitý obecně i na Discordu, prostě ten online networking se děje na dennodenní bázi, jsou tam příspěvky jednak od toho daného projektu, který třeba sleduju, nebo od toho daného odvětví a můžu tam na každý den s někým navázat nový kontakt, naučit se něco nového, zeptat se, pokud něčemu nerozumím a můžu si samozřejmě tady tohle vybrat i v češtině, není problém si najít Discordy, které jsou v češtině, které se zajímají o různý, buď o konkrétní projekty, nebo se zajímají o daný obory, nebo jak třeba Ethereová komunita Gvej.cz, tak tam je se třeba zajímá víc o Ethereum. Tak, zapojení se do komunitních aktivit, jak jsem říkal, to vám může pomoct k tomu, že pokud budete aktivní vlastně v těch komunitních aktivitách, tak si vás může někdo všimnout a může si říct, hele, tady tohohle člověka bych chtěl, aby pracoval pro mě, nabídnu mu práci, sice to bude jenom na part-time, ale furt si vydělám prostě $1000 měsíčně, já jsem vysmátej, že? Prostě furt se pohybujeme v kryptu a jak kdyby tam, a i když člověk je vlastně na part-time, tak pravděpodobně nejde pod $1000 měsíčně. Jo. Furt je to prostě odvětví, který je placený velice dobře a jelikož jsme teďka, jak se to tak říká, tak jsme tak údajně v nějakém bear marketu nebo v něčem, v kterým se hodně buduje. A to je přesně ten moment, kdy vy se můžete začít vzdělávat v kryptu a v příštím bůraně, jak bude prostě všechno nahoru a všechno bude zase do nebes, tak potom prostě bude obrovský zájem po tady těch lidech, kteří jsou schopni manažovat komunitu, kteří jsou schopni manažovat Discordový kanály, kteří jsou schopni vytvářet kanály, nějakým způsobem manažovat celou tu komunitu tam, dělat oznámení, pořádat různý komunitní akce, udělat občas nějaký stream nebo call nebo cokoliv. Jo, to jsou základní věci, které jsou velice jednoduché k naučení. Každý si může založit svůj vlastní Discord a vyzkoušet si všechny ty věci, které se dějou například na těch Discordech. Tak, rozvíjení se ve vybraném oboru chainu, to samozřejmě jo, samozřejmě ten chain tam hraje do jisté míry velkou hodnotu, protože pokud si vyberu nějaký, kdyby je blockchain, který třeba není tak aktivní, nebo o který není takový zájem, tak prostě se mi pravděpodobně ta práce bude hledat těžko. Pokud si vyberu chain, který je aktivní, je to například, já nevím, Ethereum, Polkadot, a nebo třeba nevím, nějaký další projekty Solana, tak tam pravděpodobně tady tyhle lidi, kteří se třeba zajímají spíš o ty vazby v té komunitě, tak je tam pravděpodobně hledají i dnes úplně bez problémů.
Tak on-chain aktivita jako proof of work je to přesně to, jak jsem říkal, s tou svojí adresou, to znamená, že mám svoji adresu, kterou já jsem vlastně schopný komukoliv poslat, ten člověk se je schopný podívat, od kdy já vlastně vůbec operuju, já nevím, v DeFi, v NFTčkách, jestli jsem si vyzkoušel ten daný server, jak jsem tam aktivní, můžu mít samozřejmě svoje jméno potvrzený on-chainově a tak dále. O Twitteru jsem mluvil, prostě celý krypto je na Twitteru. Práci hledám na Twitteru, se připojuji na Twitteru, do whitelistu, když si chci něco vymintovat, tak jdu na Twitter, nikam jinam, když chci zjistit nějaký dobrý článek, tak to hledám na Twitteru, určitě nemůžu, nebo já osobně to třeba jakoby absolutně negooglím, nemá to cenu, je lepší si vytipovat dobrý lidi z ekosystému a ty sledovat a následně podle něch se třeba dívat na to, jestli oni náhodou nehledají k sobě někoho do projektu, nějakou práci a tak dále. A aktivita v DAO, DAOs víceméně jsou to, co vlastně pohybuje celým Web3, jsou to prostě decentralizované autonomní organizace, kde vlastně není nějaká extra hierarchie, to znamená, že se tam vlastně můžu angažovat a nemusím, jo? To znamená, že já se můžu připojit do DAO, někdy samozřejmě tam je nějaký vstupní poplatek, někdy tam ten vstupní poplatek není, teďka třeba do nějakého DAO se dostanu za nějakých 100, 300, 400 dolarů, prostě je to nějaká vstupní investice, pravděpodobně budu muset chvilku držet jejich token, jakoby protože ten token, to, že já třeba držím 100 tokenů, tak mě vlastně povoluje ten vstup do jejich Discordu, oni tam mají nějakou prostě nějakou bránu, přesto já když se nedostanu, pokud nedržím prostě nějaký počet tokenů a tam samozřejmě na základě toho svého jména, který buduju, tak jsem schopný už s těma lidma interagovat a vybrat si třeba nějaký daný věci, které jsou placené. Tam je například v Bankless DAO, například je to tak, že je tam třeba 7 skupin a ty vlastně skupiny se věnují určitým věcem, to znamená, že třeba jedna se jedná o jakoby vydávání nějakých médií, to znamená, že tvoří content, jedna se třeba zajímá o čistě marketing, druhý se zajímají o vývoj, někteří se zajímají zase o jiné věci, to znamená, že většinou si dokážu vybrat velice dobře, co v tom DAO bych chtěl dělat a proč bych to chtěl dělat. Tak něco z mýho pohledu bych vám řekl, jaký to teda vlastně je, aspoň podle mě, jaký je to dělat ve Web3. Já dělám teďka momentálně v Corodotu, což je NFT marketplace na Kusamě, je to vlastně víceméně otevřený protokol, který vám umožňuje nějakým způsobem mintovat NFTčka, posílat je a tak dále, tam ohledně toho docela velká komunita a ta moje práce z začátku byla taková, že jsem se vlastně pouze staral o tu komunitu na Discordu, to znamená, že jsem vlastně kontroloval, zda všechny ti uživatelé se na tom Discordu chovají tak, jak mají, jestli neporušují pravidla, dělal jsem právě, že ty pravidla, prostě jsem kdyby vytvářel nějaký ten začátek toho, aby tam ty věci vlastně fungovaly tak, jak mají, s tím, že ten člověk je vždycky k nápomoci a potom vlastně se, jakmile člověk už třeba rozumí trošku víc tady tímhle věcem, tak se může posunout zase na další věci. Já jsem se potom vlastně posunul na vlastně tvorbu technické dokumentace, kterou jsme nějakým způsobem zpracovávali společně a potom se vlastně ten průběh, vždycky se prostě dělají nějaké věci, dělají se různý, já nevím, potom komunitní dotazníky a samozřejmě pokud neumím udělat dotazník, no tak se to naučím, to je jedno, prostě je to, sice je to poprvé, ale to vůbec nevadí, prostě dá se to ven, na to se dá nějaká zpětná vazba a po druhý už to bude super, jo? To znamená, že ty věci tam jsou velice flexibilní, ale na druhou stranu velice příjemný pro toho vlastně, kdo se tam pohybuje. Tak z mýho pohledu, go hard or go home, to prostě znamená jednoduše to, že prostě pokud už teda jsem někde přijatý, tak bych tomu projektu měl prostě obětovat nějaký svůj čas, nějaký svoje kdyby zapálení, protože pokud to dělá někdo jenom proto, aby kdyby vydělával peníze, tak to prostě podle mě nedotáhne vůbec nikam, je to úplně zbytečný to dělat pro prachy, prostě vás to buď musí bavit, anebo to nemá cenu dělat. Ta práce je velice flexibilní, co se týče vlastně i času. Člověk si může pracovat vlastně kdy chce, ať už večer, ráno nebo odpoledne, ale jako jak mám hnedka v tom bodě potom, důležité je dodat a dodat kvalitně. Vlastně pokud vám to bude trvat 6 hodin, to, co máte dodat, ale dodáte to, tak příště vám to bude trvat už jenom 3 hodiny a příště vám to bude trvat už jenom hodinu a půl. Jo, to znamená, že prostě zlepšujete se vy lineárně s tím, kolik toho děláte, jaký úkoly dostáváte a není to, jak kdyby, že byste měli nějakýho šéfa, který vám bude říkat, ale tady tohle prostě udělají, většinou to funguje tak, že prostě buď vy máte nějakou jak kdyby osnovu, podle které jedete, ale to není jak kdyby úkol, že hele, vytvoř dotazník a dej tam tuhle otázku. To je vytvoř dotazník a poraď si prostě. Jo, kdyby je to potom čistě na vás a tam se potom vlastně buduje ta vaše digitální identita
to, jaký jste, jak jste schopni vlastně se prodat. Jo, to je vlastně celý. Jak tady mám learn to earn, jo? Je to přesně to, prostě učím se a zároveň u toho pracuju a takhle je to furt dokola. Tady tenhle model je prostě úplně jiný než korporátní model, kdy já umím jednu práci, umím dělat, já nevím, prostě umím svařovat, no a víceméně moje práce se moc nemění, jo? Maximálně svařuju L-ko tam a maximálně účko někde jinde, to je úplně jedno. Jo? Ale ta práce se už potom nemění, svařování je potom furt stejný, až na to, že jezdím na jiný místa. Tak, efektivita a time management, to je něco, s čím se musí pracovat na denní bázi. Prostě k tomu, abych mohl v kryptu být, tak prostě musím být efektivní, musím umět pracovat se svým časem, musím si ty věci umět trošku naplánovat, protože je to velice těžký koordinovat prostě nějaký soukromý život a k tomu koordinovat prostě ještě pracovní život a tak dále, takže je tady tohle velice důležité se podle mě naučit. Je to jedna z těch věcí, na které je potřeba dávat pozor. A samozřejmě je dobrý používat různý nástroje. Těch nástrojů je plno, ale víceméně z začátku vám bude stačit minimálně to, že si budete někam psát poznámky, budete si psát někde zpětný feedback vlastně od lidí a budete vědět vlastně, v čem se pohybujete. A samozřejmě, pokud já si přečtu článek, tak si z něho udělám poznámky většinou, protože to je pro mě velice naučný a potom z toho článku se vlastně snažím tvořit další například obsah. A ještě pokud bychom se bavili obecně, kdybych se trošku vrátil vlastně k tomu, jak vlastně začít, tak já jsem třeba konkrétně začínal úplně tak, že vlastně tím, že jsem vlastně četl hodně článků, dělal jsem si hodně rešerše, prostě jsem si snažil zjistit o kryptu co nejvíc, fakt mě bylo velice pro mě důležité, abych rozuměl té technologii, tak vlastně jsem to dělal tak, že jsem si přečetl článek, ten jsem si rovnou přeložil do češtiny, přeložil jsem ho tak, aby to dávalo smysl a vydával jsem ho pod svým jménem pro českou komunitu. Tím pádem zase tvořím tu digitální identitu a já když potom prostě půjdu někam, já nevím, někde budou hledat někoho, kdo bude jim psat komunitní články, kdo bude dělat nějaké shrnutí toho, co se dělo za měsíc v tom daném projektu, no tak já jim můžu ukázat, hele, tady jsem napsal 10 článků, nějakou zkušenost mám a můžem to prostě zkusit a zkusím pro ně napsat jeden článek a jedu. Jo, prostě není to, jak kdyby tady těchto způsobů, jak kdyby tvořit tu digitální identitu, může být víc a je jich samozřejmě víc, ale je potřeba podle mě se snažit a zkoušet dělat co nejvíc věcí, naučit se nové věci, hlavně to o tom učení. No. Tak. To je nějaký příklady, jak vlastně možný sehnat tu práci, může to být samozřejmě na doporučení přes kamaráda, může to být vlastně v té komunitě, v které se pohybují, to už jsme si víceméně říkali, anebo můžu začít kompletně svůj vlastní projekt, pokud už na to mám nějakou knowledge a zkusit prostě najít tu díru na trhu a zkusit nějakým způsobem prodat ten svůj produkt, který bych prostě například měl. Tak a potom samozřejmě si můžu najít práci na jednom tady z těchto portálů, těch portálů je strašně moc, většinou tam, oni tam hledají samozřejmě vývojáře, ale pokud se budu, já nevím, každý týden se kouknu tady na tyhle portály, tak se tam pravděpodobně objeví nový práce a budu se moc podívat, jestli prostě jakoby tam někoho zhánějí nebo ne. Jo? Plus samozřejmě drtivá většina vlastně projektů zhánějí například ambasadory, to znamená, že to jsou nějací lidi, kteří vlastně ten projekt se snaží posouvat dál a to vám ukážu na dalším, to už se asi přesuneme na web, podíváme se na to, mám tady nějaký příklady, jak to třeba může vypadat. Tohle je trošku odzoomovaný, tak. Tady jsme třeba na repozitáři, jsme na GitHubu, kde prostě je to nějaký repozitář a v tom repozitářu prostě sídlí ten projekt, jo? To znamená, že je tam napsaný kód, jsou tam napsané prostě věci ohledně toho a já se tam můžu vlastně podívat, můžu se podívat na ten tým, který to vyvíjí a můžu se podívat, jestli tam nejsou třeba nějaký issues, který já bych mohl jak kdyby vyřešit. Takže například se můžeme podívat tady na tyhle issues a tady je prostě to jak kdyby label, který má $2, to znamená, že za to dostanu $150 až $300 a můžu se podívat, tady si to můžu projet. Jo, tady tohle jsou třeba například developerské věci, ale tady je třeba na label writing, to znamená, že já si můžu podívat, hele, napsat článek na, jak se CorelDRAW odlišuje od dalších projektů. Tady tohle napíšu, ten článek mám za, já nevím, 3-4 hodiny hotový, když mi to nepůjde, no, tak to mám hotový za 6 hodin, ale pravděpodobně jsem to schopný doručit a pokud to doručím, tu issue okomentuju pomocí svého GitHubového profilu, tak se můžu potom podívat, ten pravděpodobně z té komunity, kdo pracuje na tom projektu, se na to podívá a řekne OK, tohle vydáme a pošle vám prostě podle toho v tom rozmezí $150 nebo $300. To znamená, že i za článek
Pokud ten článek je dobrý, tak se posílá klidně 5 000. Jo, je to prostě, kdyby ta ekonomika takhle funguje, ty věci jsou hodnocené takhle dobře, protože prostě je to úplně jinak nastavený, než kdyby v klasickém korporátním světě. A takovýhle repozitáři, který mají prostě bounties, který mají otevřený issues pro všechny, je strašně moc. Jo? To znamená, že já si vyberu projekt, který se nějakým způsobem vyvíjí a tady mám třeba jenom ty writing issues. Jo? To znamená, že tady prostě můžu napsat nějaký buď techničtější věci, nebo třeba introduction do reactive NFTs, jo? Můžu se zjistit si, co to jsou reactive NFTs, můžu se podívat na nějakou přednášku třeba z toho projektu a zjistit, co to je a zkusit o tom napsat článek, ten článek se vydá a následně kdokoliv může dostat zaplacený, pošle svou adresu a má peníze nebo vlastně krypto na účtě. Jo, takže tohle jsou jenom takový vlastně nějaký příklad, jak by to třeba mohlo vypadat. Common good and public good writing je něco ve stylu, že prostě můžete napsat článek ohledně něco, co si myslíte, co je prospěšný pro obecnou, jak kdyby třeba ten kryptosektor, jak by to mohlo vypadat za pár let a tak dále. Jo, to znamená, že těch issues tam je opravdu hodně, dá se s tama vybrat hodně věcí a tohle jsou věci, které jsou jak kdyby nejsou náročné úplně na udělání. Samozřejmě musím se podívat na to, jak se to dělá, můžu tady třeba udělat tutoriál How to mint from mobile, to znamená, otevřu si telefon, tam si otevřu nějakou aplikaci a okomentuju například to, jak se vlastně mintuje na tom telefonu a to potom pošlu do toho projektu. Je to tady ohodnocenýma $2, to znamená, že když to bude dobrý, tak si za to můžu vydělat klidně $300 za 3 hodiny práce. Pokud jsem dobrý, tak to mám za 3 hodiny hotový. Jo, za 6 000 nebo za 7, proč ne? A tady těchto případů je hodně. Jo. Samozřejmě pro projekty většinou hledají prostě i ambasadory, Polkadot hledá ambasadory furt, Kusama a takhle, prostě většinou projekty hledají lidi, kteří nebudou úplně na full time, ale budou schopni vlastně kdyby do toho projektu něco dávat, budou schopni ho šířit dál a pravděpodobně, pokud budete v té komunitě právě aktivní a už tam budete mít nějakou svou identitu, tak vlastně kdyby potom ty požadavky na to vlastně nejsou nějak extra velký, jo. Můžeme se tady podívat, že tady prostě interpersonal skills, native English, prostě experience with Discord and Twitter, general knowledge, prostě nějaký general knowledge o NFTčkách a potom jakoby třeba za to, že se hostují online nebo in-person eventy, za to se může dostat $300, plus samozřejmě se zaplatí náklady, potom článek v angličtině od 150 do 200, videa do 300, překlady, například pokud někdo dělá ambasadora a chce překládat články do češtiny, tak za to může dostat klidně $50-100, jakoby víceméně celá polka do taku sama takhle funguje, že se vlastně zpětně vyplácí ta práce těm lidem, kteří se snaží pro ten chain něco dělat, to znamená, že zase je potřeba tam mít právě nějakou tu svoji identitu. Tak, jo, tady jakoby potom těch případů tam je hodně, například je tady, je třeba catching bugs, je třeba to, že já pokud používám nějaký protokol a to není například jenom u tohohle projektu, to je u mnoho projektů, je to, že já pokud používám protokol a vidím tam nějaký bug, něco mi nefunguje, tak pokud jsem schopný ten bug zreplikovat, to znamená, že ho vytvořím, kdyby ho udělám ho znovu, tak jsem schopný já vlastně ten bug dát do nějakého repozitáře a napsat, hele, tohle vám nejede, tohle je špatný, tohle opravte. A oni řeknou, OK, hele, tohle nám pomohlo, posíláme ti $100. Jo, prostě kdyby, a zase je to jenom tím, že já se pohybuju v nějakém protokolu a jsem schopný potom na základě toho něco dělat. Tak, tady je jedna otázka, zkusím to refreshnout. Tak, jaké jsou za vás důležité skills, které by měl člověk umět pro práci ve Web3? No tak podle mě asi je dobrý mít super angličtinu, nebo mít angličtinu na velice dobré úrovni. Asi je to nějaký základ toho, jak samozřejmě působím já na tom internetu, takže pokud budu psát gramaticky špatně, nebo tam budou nějaký extra hrubky, tak to nevypadá úplně nejlíp, takže řekl bych asi angličtina. Plus samozřejmě, pokud bychom se bavili spíš z té jakoby komunitnější nebo sociálnější stránky věci ve Web3, tak potřebuji mít samozřejmě nějaké, jak kdyby, jinak zapálení pro tu věc a potřebuji mít hlavně
nějaký kdyby sociální ne zkušenosti, ale prostě kdyby umět se kdyby nacítit na to publikum nebo na ty lidi, kteří třeba kdyby jsou se mnou v tom daném projektu. Jo. To znamená, že mít trošku, jak kdyby být trošku do světa, nejenom si to být jako vyloženě extrovert nějaký, může to být klidně introvert, ale jenom právě pomocí toho, že vlastně ta, je to anonymní kultura, tak vlastně člověk je schopnej, i když je introvert, tak je schopnej na internetu vystupovat nějakým způsobem, jak mu to vyhovuje a víceméně může být prostě, nemusí vůbec řešit, jak kdyby to, jak působil třeba předtím. A potom samozřejmě trošku technický znalosti, jo, to znamená, že pravděpodobně bude dobrý, když budu mít nějakou základní, kdyby skriptem obecně, budu o tom něco vědět, budu se umět pohybovat na určitých protokolech a budu mít trošku načtený, naskoušený, budu vědět, o co se jedná, tak to je podle mě velice důležitý, co se týče vlastně nějakých základních skills. To mě tak napadá, přemýšlím, že už tady asi není další otázka a já už jsem hodně přes limit. Takže já vás tímhle ukončím, kdyby nikdo neměl další otázku a děkuji vám za pozornost.